ktorej sa bude trošku hádať, to znamená, niekoho pošleme dozadu, a teda budeme rád, ak sa niekto z vás pridá k tomu dotyčnému. Hru, ktorú si dáme, sa menuje reklamácia. Otázka je, koho chcete vidieť v úlohe toho, kto bude hádať? Igor. Igor, dobre, Igor zaznel prvý. To ste trošku spúserovateľi túto hrúti. Otázka je, kto bude tento toto zboží prodávať, ten prodávač? No, ja sa povedám, že Richard mohne všetko vyzradí, ale môžeme to skúsiť akože vytimočne. Richard totiž to hádacie hry nevie hrať na žiadnej strane, hej? On ani nevie úplne celkom dobre uhádnuť. A keď zase príde niekto, tak mu vlastne hneď všetko prezradí. Čiže budeme musieť... Potom platí tá ponuka, že choď... Keď niekto za Igorom dozadu ho dá... Ja? No my si teraz musíme vypísať niečo, čo si vlastne Igor u Richarda koupil. Aké zboží? Môže to byť pozor... Ako? No, môže to byť normálna vec, ale môže to byť aj nejaká úplná, akože volovina, hej? Okay. Plenky! Čo? Divadlo. Pozrite sa na Richarda, môžete si myslí, že by... Ja to v živote nehral na divé strane, ty vole. Počkaj, to niečo také... No, musíme vymyslieť niečo fakt dobre, čo sa dá, akože môcť neopísať. Ako? Mikrosutánka! Ešte raz? Vymali si, keď ešte raz vôbec do pláce. Malo by to byť niečo tak aspoň trošku realistické. Kurúl. Ako? Kurúl, no. To si spýtu. Tak vzhledem tomu, že bude říkať, že to dávam do zásuvky. Že to kúpil mať žlcek nerozumie. Môžem to dať. Tak daj vás, to nezletilo. Tyhle to věci je prostě dotka moc, ty dobre, tak sa zvedal, že ja normálne. Áno, jasné, ja som to bol taký dobrý chlap. Retoricky, ak změníte paruky. Počkej, ale pojďme si vás polokalizovat, že odkud je ta prostitutka, abych to viděl. Mně to pak došlo, že podle začí jsem, abych věděl, o co neví, že bych se mohl mluvit, jo? Ne. Řekl byste mi to. Prostitutka je zadání, ale pozri se, jak se Richard zmenil. Je rozsuchaný. Je rozsuchaný. Mluvím pro prostitutku. No ale mali byste si nějakou lokalizovat, že aspoň odkud je, alebo aká je, alebo čo to je, či je to blondýna, alebo... Čo by si chcel prodať? Černoška. Odkiaľ by mal byť? Spardubice. Černoška, říkám. Černoška, Spardubice. Spardubice. Černoška, Spardubice. Černoška, Spardubice, si myslím, že to tak. Na to sa nedá mne vzít, ne? Možná tak, ako šli po procesu, že Černošku, Spardubice, je to prostě. No tak ale nám sa my vedeli, vieš? Jo, to by mi pomohlo hodně. A ty máš jako krávy na cár prostitutky z Pardubic. Originál prostitutky z Pardubic. No, normální kupašov takhle. OK, můžu to zavladit, jo? A zkus mu neradit moc, lebo ty máš tendencie, ty keď hráváš tyto hry, keď hráváš například, čo se málo tak stalo, ale párty, a si na té druhé straně, zvykneš velmi rychle poradit, čiže... Čiže nikdy, ty bys mal prýst na to, že čo si si aj dnes boží koupil Richarda, hej? OK. Dámy a pány, nech sa páči, začína sa aj... Pamatujete, jestli se mám připomenout, Lutě Klápa, hasičky po počátku. Dobrý den.
Především jsem se tady u vás zakoupil takovou věc, poněvadž příští neděli mám teda sobotu, máme pořádat hasičský blesk. Je to výročník, po 50 letech, už 50. ročník hasičského blesku. Koupil jsem si vaši věc, kterou jsem si dnes k nám do sboru. Hasiči zajásali. To je pohled, samozřejmě. Jako. První cena do tomboly, zborná věc, jo. Nicméně nemůžeme to dát do soutěže, pokud to samozřejmě nějakým způsobem nezkontroluje, jestli to funguje, nefunguje. Takže jsme to vyzkoušeli. Nejdřív to zkoušel náš vedoucí z hasičů, Zeťa, a co? Který nejdřív jako samozřejmě ten věc rozbalil, vytáhl mi z krabice, potěšil se pohledem na je to skutečně pěkné, až to uvidím stát tam jako chtěla těch výher, tombali, tak to bude krása, ale zapnul to. Jako zapnul... Čudlíkem? Ano. Zapnul klimatizaci, ale u nás jako tam klimatizace říká, protože čudlíkem to samozřejmě tam žádný čudlík jsem nenašel, jestli se nemejlím. Myslím, že tam je čudlík, hlavně na právě. To jsme po nějaký době zjistili tady. Na stole jsme to jako otáčeli o protisměru hodinové klíčiče, takže chtěl jsem, a jeden čudlík, na jedné straně, druhý, na druhý. Tak já jsem zmáčknul na ten, na ty na jedné straně jsem zmáčknul na čudlík. A ouha. A co? Vyletěla taková pružinka. Zeď to dalo do boka, ten pružinka. Takže pravděpodobně neuvidí na jedno oko a přijde pravděpodobně obost vedoucího hasičů, že jo? Protože my, jestli to víte, každoročně musíme procházet zdravotní prohlídku, že jo? A jednooký hasič, to je, pardon, jako asi ne úplně dobrá vizitka, že jo? No. Takže vidíte, já bez poka, protože z toho vidí toto péro, můžete mi říct, že jo? Už výrobku, který se zaručujete pětiletou zálečky, nebo může vidítnout péro? Když je z toho vidítnout péro, tak je to jsme si mysleli taky, odvezla prostě rychlá, tak jsem šel já k tomu druhýmu čudlíku z druhé strany a říkám si, zmáčku čudlík, zmáčknu a ouha, vyletl ptáček. Takový maličký ptáček. A tak ptáček, chvilku tak vytal se, říkal, to jsme si pokudili, ptáček by to byli holubník a zjde ho tak. Dalo by se říct, co? Takže teď mi řekněte, to je všechno v pořádku, já bych řekl ve špitále, že toho lítají ptáci. Já myslím, že to je všechno v pořádku, taky mám všechno v pořádku, všechno funguje, myslím, že až bude v tom mole vedle tlačenky a mrtvý obažat, takže to je opravdu líp. Dobře. Já jsem si říkal, přece jenom vypadá to tak jako zvláštně, natřel jsem to na červeno. Je to v pořádku. Samozřejmě, jste hasiči, proč by to nemohlo být červené? Ano, dobře, tak jo. Co by tam dva tady ještě v tomhle té záležitosti mohli jít? Takže jako pořeči, že ano. Zatím je všechno pořád. Zatím je všechno pořád, dobře. Já teda po tenhle ten obzkučenost, jak jsem tu věc dal domů, že to spíš jako na kočínu a že to ukážu svojí manželce. A máte taky něco v boker, ne? Manželka, já že mám něco v boker, se zeptal, nebo? Manželka. Ty si vidíte na to okom, že to musela být rána. Já to bylo pozitě, já to bylo. Mě vylítl jenom ten ptáček. Ty nechce to dělat. Ženě, ta se s tím okamžitě hned se s tím prostě zavřela v ložnici. Já to klepu a hrám to věro. Tak co, se ptám. To bylo chvilku ticho. Říkám, ne, prosím tě, hlavně nemačkej na ten čudlík na té straně. A on říká, na té straně. Já jsem říkal, tam, jak to vylítává to péro. No ona to asi pravděpodobně zmáčkla, protože pak se ozvalo něco neuvěřitelného. Co se ozvalo? Ozval se strašný chod věry. Vyběhla z lodnice, já tam hned jsem tam běžel, co se děje, budím, vidím to věc. Ty čudlíky tam nebyly, ty byly volné. Vaše manželka chodí do posilovny, ne? Tak ne, manželka takový třítík, jako metr, metr 50 kg, jako a jako to, ona to nemohla utrhnout. Vy se
to utrhne, tak spíš, když se to utrhne, tak spíš nekřičí Věra. Neslyší Věra. Nekřičí. Nekřičí. Máte úplně stejnou vadu děti jako já. Když se to utrhne, tak Věra nekřičí. Ten... Věra nekřičí, ano. Věra nekřičí. Ta věc krýlí. Ta věc krýlí. Aha. Takže tutaj z toho dáty, Béra a krýlí. Tak. Samozřejmě nechvílí vždycky krýlí při extrémní situaci. Mohl byste mi nějakou naznačit v té situaci? Dejme tomu... Mohl. Ano. Nebo... Nemohl. Nechcete si lastivní gesta, prosím vás, ano? Já jsem tady v době, že jsem si od vás koupil nějakou extrémní debilitu. Já to prostě do té tomboly nedám, to jsem už rozhodnutý teďka. My to máme rádi. Vy, jako vy, vy jste stříčky nebo... Já nejsem stříčka, já jsem to vydal. Já to mám, to máš, to mě o Ale někdy to vezeme k sestřičkám do nemocnice. Do nemocnice vezeme sestřičkám, aby jste sestřičky do toho mačkali jedný a druhý prvý, lítají z toho ptáci a Béra, ano? Vlastně kvůli tomu, že z toho lítají ptáci a Béra, kvůli tomu to tam vozí. Dobrá, když jsem to věc vzal takhle potom v té ložnici, takhle jsem s ní jako nadřál, co? Je v pořádku, že se ozvalo takový chraštění? Jakože, když vezmete krabici, v níž je třeba jako o 4,5 kg rejže. Kolik vás to stálo? Kolik mě to stálo? Za kolik jsem to tady kupoval? No to bylo pěkně drahý. Myslím, že to stálo 4,5 tisíce eur. Tak to máte ten starý ručník, ten nevím, jestli ručník 52, tak tam už to vrací. Tak já... jste ty koupil třeba 86 koupil na osmičku. Tak tam tohle ještě nekrásníš, tam to všechno drží jak má. Myslíte ty 86, ne rok výroby, jako ty... Rok výroby, ty 80, to jsem teda dělal blbost, že jsem si nepozoril 80. Až teda politu taky nečekají, takže dostanete 2011. Ty to, my jsme dobrovolní hasiči. Musíte si to pochopit, že prostě nemáme na rozhodování úplně. Takže tohle vám stačí, no. Tohle nám stačí, no. Věře to stačilo taky. Ale. Ona se ještě nevrátila, je to v pořádku, od té doby se utekla. Když se nevrátila, tak se jí ta věc zřejmě líbila a vyměnila vás za tu věc. Chcete mi říct, že ta věc může být lepší, než jsem já? Tak jak to vás koukám, pane hasiči. I kladívko bude lepší než. Dobrá. Řekněme hypoteticky, kdyby Věra neutekla, zůstala s tou věcí v té ložnice zavřena. Celou noc. Ano. A ráno by otevřela dveře ložnice a byla by v dobré náladě. Ano, jistě. Se smátá. Ano, jestli by tam byla celou noc, byla by jistě v dobré náladě, kdo se smátá a vám by řekla, by padni debile. Dobrá, tak já jsem si koupil nějakou, do té tomboly jsem přidal nějakou sexuální pomůcku. Je to v podstatě, ano, dalo by se říct sexuální pomůcka, ovšem ne úplně pomůcka, úplně jako sexuální, přesně tak. Úplně jako sexuální. Úplně nejvíc pomůcka to není. Není. Je to pomůcka, ale mluví to. Mluví to, má to dva čudlíky. Lítají z toho Béra, mluví to. A je to, jak jste říkal, sexuální pomůcka, přesně tak. Ne, to taková. Tak, přesně, ano, dala bych se tak. Tak, dobrá. Do nočního stolku je nenarvete. Nenarvu do nočního stolku, čili to musí jít vedle, takhle prostě. A že to v ložnici to je v pohodě, jako jo? Nebo spíš si myslíš, že do garáže by to bylo vhodnější do nočního garáže? Vidím, že pan Asič je fajnšmekr, můžete i vyrážit. V kuchyni. Klidně. Na chodbě. No jistě. U sousedů, když budou grilovat, že bych to zase mohl. Jestli vás rodina Andersenů přibere, není problém. Rodina Andersen. Já mám úplně nerozumět. Já jsem to trošku zamotal, ale samozřejmě. U sousedů je to v pořádku, nechte Andersenovi. No to jsou sousedy, mě to zradilo, že to víte, že mám. Ano, ale sousedů je to v pořádku. Absolutně v pořádku. Kdy bych to dal tchýni jako pod stromeček, jako bude spokojená taky stejně jako Věrka.
Kolik je tchýni? Tchýni je o 20 víc než věrce, to znamená, že je... Tak to má pomalice asi, myslím, že jo. Jestli to má dětičný. Jo, a je to pro ženy, myslíte, nebo... Je to pro muže i pro ženy, je to takové... Aha, takže to může být klidně na noh třeba, že ano, ale ten nemá čudlíky. Na noh, nemá čudlíky. Ano, nemá čudlíky, nelítá, ale na nohu nelítají péra. Tak já, to musel být ptačí na noh, ale... Když jsem to, já jsem to rozšiloval, ale jo. Co řekl, že to mluví? Ano, tam je něco na to magnetofonu, nebo... A to čudlíky samozřejmě. Jako mluvítko takový, jako nachálíte se zrovna... Sexuální mluvítko, ano. Bude lepší, když to mluvítko drží hubu, ale ono... Někdy to je mluví. Sexuální mluvítko, ale lepší, když drží hubu. Tak jsem se na to vzpomněl. Čověče, to jsou teda, ale... To jsou vy můžu nosit, to, co mám tady u sebe v krámě. Pořád přemýšlím na to, jak budu i herci tomboli vysvětlovat, o to jde. Já myslím, že až to uvidí, že to pozná. Že mu to bude jasné. Normální ta barva nebyla teda červená, že je to červená? Je to stylové, stylové barvy, ale my děláme i tmavší, obstíly. Stylové barvy. Ne, děláme, prodáváme tmavší obstíly. Tmavší obstíly. A oni to, až bych vám plnil vás to na to, buď to popelí. Ale to pro vás není tak důležité, jako... Poslíce, proč váš černožský tady, asi jste hrál tohle tu... Má to s tou spojitost, ale pojďme jenom říct vlastně, co to je a potom teda jsem řekl, že to je. Je to věc, která má dva čudlíky, vítají z toho, která mluví to, ano, a je to sexuální pomůcka, která tu drží hubu, tak je to dobře. Já myslím, že to věc je úplně skvěle. Je to? Skvěle jste to vystih. Ano, ale stále mi úplně hovno. Ano. Takhle bychom se mohli bavit třeba do rána, že? No, samozřejmě mohli. Ano. Ale já přece jenom, protože aby to bychom stihli do neděle, aspoň do těch tomboli. Když to položíte na zem. Ano. Když to položíte na zem. Ano. Ale jdete se, jak k tomu takhle se podíváte, tak to vypadá trošku jako Krkonoš. Když to otočíte na druhou stranu, podíváte se trošku jako Macos. A má to čudlíky na mluví. Na krkonoše. Jako krkonoše? No to je sněžka jako na krkonoše. Jako sněžka, ale na toho vysáhora. A na tom to má ty čudlík. Je taková plastická mapa České republiky, jak se říká, pak to otočíte a pak co? A ty čudlíky to má jedny a druhý krát. Na každém kopečku jednu rozhledničku. No, co je v Macoše, to nevím, ale my je možný, že to viděli v praxi, jak tady dělá ty pejo. A už si snažte přijelo mi to uhodnu. To by to bylo něco jako, kdybych to dal dětem pod stromeček. Jsem těžko, že já už teda ono to mluví dokonce ještě, no. Říká to hlavně, to říká jakoby třeba 2800. 4,5 tisíce. Že jsi to ty, 1200. S tebou nic nevlili, měl jsem se nějakou. No, policista to není. Ale kurva, je to lepší. Máme se. Třeba... A kilometr a půl mě to může zaznamenat. Tyhle, prodávám to letát, to je první dotaz. Když to bude mít daleko, ale určitě.
Ale takhle asi takhle to je opravdu daleko. Je to na zaznamenání, je to na první zaznamenání, je to tak na metr a půl. A pak to druhý zaznamenání bývá tak 10 cm. 10, 15, 5. Tak třeba. Pak je to nám blížší takový. Blížší. Není to prodavač je podobně divný, jako ten zrač. Já bych jenom myslel, že jak jim pomoct, ale co tě mám nedapat, za to si to celkom užívám. Ale že to hrálej tu vodu. To je jako macocha. Když to budete chtít nalej vodu, musíte dát celý tyhle ty praktiky. To jsem si plát. Tři litry za praktiky? To není to běžně, aby se na toho lila voda. To jsem chtěl vidět, to jsem potřeboval vidět. Že to je úplně pružný. A je to spíš. Jako pružný to je? Je to pružný. Je to pružný. Pružný to je. No, já si, a já si to natáhnu třeba. Myslím, že ten váš starší ročník se natáhnu 2 metry. A každý úter, každý zvlášť. A když to žena nasadila mu pod prsek. To je se, to nejde. Mluvící pod prsek, to nesmyslí, že ano, dobrý den. Dobrý den, to je dobrý den. 4208. Malejte si do mě vodu, dejte mi trojku, jako a takhle to je, ale to opravdu. Tak já nevím, no, tak to vlastně budu, protože zkusí si čotka, to je asi. To je tady, je to někde z ciziny, že ano, není český výrobek. Myslím, že to je Já myslím, že to je český výrobek, maďarský výrobek, německý výrobek, všude tady ty výrobky jsou. Tady ve střední Evropě. Ano, ve střední Evropě, zvláště u nás. Že myslím, že to opravdu takhle já zkušenosti nemám. Počkej, když jste si myslí, že jste mu pomohli, ale když on neví, co to je, takže mu může odkud to je? Tak jsme vlastně dělali, aby se s toho učili, takže on to nepomohli. Je to jako hodně, hodně se o tom mluvilo, jakože to je hodně ze sebe. Naši republiky. Počkej, možná zkusí si, prepač, skýti, zkusí si možná farbu. Farba je mu! Dekilová. Říkal tělová. Farba je tělová, je to ze sebe, no třeba v Krkonoše, nebo ještě z těch poštěpí. Ne, v teplicu. Jo, my tam vidí, už přijde máma do mě. Já nevím, že maminka je v práci. A že malý hrozně dvě potřeboval, aby mu někdo strčil čudlíky do duši. Prsa? Prsa to má taky. Prsa to má taky. Když jsi tak snadno si to zůčilo. A mluví to, tyhle, kdyby to nemělo prsa, tak to nikdo nechce. Já se tam nafouknu. Ty vole, dá, ale to se dá tady i dvojnice nafouknout. Jako samozřejmě za tři patrky. To tady podáváte prostitu. To ještě nevíš, to jakou a odkud. No, jasně, no. 9,50. Ne, ale že z Pardubic. Není po Berníku, ne? Rosákový radic, jo, ale já bych se samozřejmě skoro rychle prosím péro a no, tak. Jo. Zaznělo to, že prostitutku, no tak ona to byla Černoška z Pardubic. A keďže Richard má představu, že z Černošky vyletali ptáci. Takže tohle to byla jediná reklamace, kde byl ten kdo přišel. Na začátku úplně nejblíž. A ten prodavač ho odvedl. Úplně nejblíž, jo.
Ok, no tak já myslím to potrapili teraz trošku.